Zdravím všechny. Po dlouhé době jsem back. Vrátil jsem se a první otázka si, co bude, kam jsem zmizel, co jsem dělal. Snadná odpověď, já jsem se prostě zaměřil víc na individuální obchodování, jakože na sebe. Obchodoval jsem sám, dělal jsem vše sám, učil jsem se víc. A teďka jsem se vrátil s tím, že vás budu učit zdarma, žádný kurzy, vůbec nic, že vás prostě budu učit na YouTubeku, budete se koukat moje videa, budete se z toho učit a doufám, že vám to nějak pomůže. Takže můžeme začít. Zaměřil jsem se víc na koncept Smart Money. To vám teďka za jedno video vám to vůbec nějak nevysvětlím, co to je a jak to funguje, ale za víc se to naučíte, si myslím. Budu to vysvětlovat prostě svými slovy snadně, aby to nebylo těžké vám pochopit, co a jak znamená. Budu vysvětlovat každý pojem, co a jak je. Takže můžeme začít. Teďka si vezmeme nějaký měnový pár, co máme a co má největší procento, což je Eurocat. Takže půjdeme teďka na něj, vezmeme si 5minutový time frame, toto si smažeme a podíváme se, co nám teďka graf ukazuje, co bychom mohli vzít. Toto video bude takový ukázkový, jakože jak to obchodování vlastně funguje a potom každý video budu vysvětlovat každý pojem, co a jak znamená. Co znamená order block, co znamená FVG, co znamená imbalance, s jakými timeframey pracuju a co líp mi jako pomáhá v tom obchodování, co mi vlastně pomáhá vydělávat. Takže teďka se koukneme na náš graf, vidíme order block, ale zatím tady nic zajímavého takového není, co bychom mohli vzít do obchodování, takže půjdeme na další měnový pár, což je GBP USDT. Tak, aha, jasný. Takže GPI. Takhle, když obchodujete, tak je strašně dobrý si prostě vzít měnový páry, co má největší procento zisku a projet si každou měnový pár a prostě uvidět situace. Je zbytečný brát, když uvidíte prostě, co má největší procento a hnedka brát nějakou blbovinu, co vám jakože dá víc vydělat, ale není tam jako logický pojem toho, prostě proč vlastně jdete do toho obchodu. Takže vlastně tady vidíme toto. Tak, vidíme tady SWIP, což v technické analýze se bere jako úroveň. Ano, obchodoval jsem ji, ale teďka jsem přišel na nový koncept, což je Smart Money a teďka si vyděluje prostě zóny, kde bychom mohli sebrat celou likviditu toho, co má teďka, to je 5minutový time frame. Jestli půjdeme na 15minutový, tak tady vidíme zde, tohle se neoznačíme, ale vidíme, že pohyb máme dolů uvedený, takže tady bych bral, že bude SWIP sem dolů a to je tato měna, vezmu to na $114, aby jsme měli zisk 99. Bum, na 5 minut. Tak vidíme, že jsme dostali mínus. Nic se neděje, je to normálka. Vidíte, a ten PRSIP jsme dostali, jenomže jsme zadali pozdě obchod. No a teďka jsem vám ukázal, co se může stát, když si prostě nedáváte pozor, co děláte. Vidíte, jakou měnu jsem zadal. A teďka, co jsem analyzoval, že analýza byla fakt dobrá, že teďka jsme mohli prostě vydělat. Ale fakt jsem udělal chybu. Takže půjdeme zpátky na ten měnový pár. A o tom to je, že prostě takový maličkosti, prostě pár, jako není to maličkost, ale prostě, že jsem si nedal pozor a udělal jsem takovou chybu, teďka jsem přišel vlastně o svoje peníze a ještě o svůj výdělek. A koukejte, jak tam pěkně jede ten obchod, prostě analýza byla fakt jako suprová, že všechno to mělo jít, ale fakt jsem udělal chybu. Nevadí. Teďka budeme čekat. SWIP máme, tady máme SWIP taky. Počkáme na zónu, tady můžeme vzít a tady už si můžeme vzít pojistku, což je 2x od toho obchodu, co jsem měl. Teďka jsem vzal obchod nahoru. Zde vidíme, že nám obchod vyšel. False, ale vyšel.
a vidíme, že 114 dolarů jsme ztratili, 214 jsme zadali, teďka se nám vrátilo 184, což nám dává čistý zisk, 60 dolarů, jo, 60 dolarů, ne, 70 dolarů, yes, nám dává čistý zisk tento obchod. Já jsem vám teďka jenom nahledně ukázal, jak by to pracovalo a teďka mi prosím vás napište do komentářů, jestli vás tento koncept nějak zaujal, jestli byste se chtěli v tom posunout, co byste chtěli, abych rozebral, co by vám pomohlo v obchodování. Pište mi to do komentářů, budu to číst a budu se snažit nějak ty videa točit jakože víc pro vás. V popisku videa máte Instač a máte tam, kde obchoduju, tak je odkaz.